Dobrý den, vážený pane předsedo, vážené dámy, vážení pánové. Na poznámku jsem to napsal trochu jinak. Jedná se o bod programu, který už navrhoval pan kolega Bartošek, tedy odvolání pana Tomia Okamury z funkce místopředsedy sněmovny. Byli jsme v minulých týdnech svědky pojmologické diskuze, koncentrační tábor, pracovní tábor, internační tábor, sběrný tábor. Ale pokud něco můžeme nazvat slovem pseudo, tak tuto diskuzi. Byla to typická pseudo diskuze. Protože to, co vám tady chci přečíst a ubrat vám 10 minut vašeho času, jsou oběti koncentračního, sběrného, pracovního, internačního tábora v Letech. A ty oběti si zaslouží, aby ta jejich jména padly tady na plénu sněmovny, protože to, že tito lidé v tomto táboře zemřeli, to, že tito lidé zemřeli v táboře, který byl oplocen a žádné díry v tom plotě nebyly, to, že tito lidé by jinak žili úplně jinou kvalitu svých životů, kdyby v tomto táboře neskončili. Nespochybňujme utrpení, ať už jakékoliv skupiny obyvatel. Paffner Antonín, Walter Václav, Flax Jaroslav, Flaxová Marie, Winter Ladislav, Winterová Josefa, Janeček Jan, Janečková Anna, Serinková Maria, Vintrová Anna, Janeček Josef, Vintrová Johana, Janečková Anna, Čermáková Marie, Melková Johana, Čermáková Kristýna, Serinek František, Janeček Karel, Serinek Josef, Serinková Antonie, Janečková Žofie, Richter Jan, Šmíd Edvard, Šmídová Marie, Šmídová Johana, Šmídová Františka, Šmídová Johana, Růžička Antonín, Růžičková Emílie, Růžičková Františka, Růžičková Růžena, Vrba Miroslav, Vrbová Marie, Růžičková Anna, Růžičková Františka, Švehlová Růžena, Růžička Josef, Růžičková Růžena, Kovář Jaroslav, Kovářová Anna, Kovářová Marie, Růžičková Aneška, Hofinger Jaroslav, Hofingrová Barbora, Malíková Františka, Malíková Marie, Růžičková Anna, Růžička Josef Karel, Růžičková Hedvika, Růžička Josef, Šubrtová Alžběta, Flégrová Berta Štěpánka, Růžičková Františka, Růžičková Marcela, Valtrová Věra, Růžičková Marie, Růžička Josef, Růžička Gotthard, Růžičková Johana, Růžičková Božena, Růžička Karel, Larginová Anna, Largin Vilém, Vrba Jan, Vrba Antonín, Vrbová Leontína, Šulc Antonín, Růžičková Karolína, Růžičková Josefína, Štajn Ludvík, Štajnová Josefína, Štajnová Zdeňka, Vrba Josef, Vrba Leopold, Růžička Bohumil, Růžička Jiří Zdeněk, Růžičková Anna, Růžičková Berta, Růžičková Veronika Josefa, Hermanová Anna, Hermanová Ludmila, Ryšlavá Anna, Ševčík Oldřich, Ševčíková Vlasta, Danielová Anna, Danielová Božena, Růžička Josef, Růžičková Marie, Růžičková Jindřiška, Růžičková Libuše, Růžička Edvard, Růžičková Helena, Růžičková Marie, Růžičková Růžena, Růžičková Františka, Růžička Jan, Janeček František, Janečková Aneška, Janečková Anna, Janečková Emílie, Janečková Jeřina, Růžička Teofil, Růžičková Anna, Růžičková Marie, Růžičková Helena, Vrbová Terezie, Vrba František, Vrbová Miloslava, Vrbová Pavlína, Vrbová Zdeňka, Serinek Ladislav, Serinková Štěpánka, Vrba Antonín, Vrbová Františka, Růžička Jan, Růžička Josef, Růžička Karel, Růžičková Marie, Růžičková Věra, Chadraba Josef, Chadrabová Aneška, Chadrabová Antonie, Chadrabová Božena, Chadrabová Marie, Chadrabová Aneška, Chadrabová Aneška mladší, Chadrabová Emílie, Kloc Jindřich, Procházka František, Procházka Zdeněk, Procházková Antonie, Procházka Antonín, Procházka František, Procházková Karolína, Procházková Marie, Horvát Cyril, Winter Zdeněk, Winterová Marie, Růžička Antonín, Růžička Karel, Růžičková Eleanora, Růžičková Berta, Růžičková Anna, Růžičková Božena, Růžičková Josefa, Růžičková Růžena, Růžička František, Růžička Jan, Růžičková Antonie, Růžička Leopold, Růžička Robert, Růžička Gregor,
Růžička Leopold, Růžičková Antonie, Růžičková Miluše, Růžička Josef, Růžička Václav, Růžičková Marie, Růžičková Marie, Růžičková Tekla, Růžička Jan, Růžička Antonín, Růžička Ladislav, Růžička Robert, Růžička Josef Karel, Růžičková Filoména, Petružilková Antonie, Serynek Edvard, Serynek Stanislav, Serynková Aloisie Olivia, Hubený Jan, Studený Antonín, Vrba Vojtěch, Vrbová Františka, Vrba Jan, Vrbová Stanislava, Vrbová Růžena, Růžičková Alžběta, Richtrová Františka, Richter František, Richtrová Anna, Richtrová Anna, Čanda Antonín, Čanda Stanislav, Čandová Anna, Čandová Františka, Čandová Johana Antonie, Růžička Jan, Růžičková Marie, Serynek Stanislav Josef, Růžičková Božena, Serynková Josefa, Serynková Růžena, Serynková Štěpánka, Serynková Františka, Serynková Zdeňka, Růžičková Helena, Růžičková Ludmila, Růžička František, Čermák Jan Marion, Růžička Václav, Růžičková Františka, Benešová Kristýna, Marie, Pafner Antonín, Pafnerová Marie, Petržilka Václav, Petržilková Anastázie, Petržilková Barbora, Petržilková Josefína, Petržilková Marie, Růžička František, Růžička Alois, Růžičková Eva, Růžičková Františka, Růžičková Hedvika, Šubrtová Aloisie, Růžička Vilém, Růžičková Františka, Růžičková Hedvika, Růžičková Marie, Růžičková Helena, Růžičková Barbora, Růžička Emil, Růžičková Božena, Růžičková Helena, Růžička Rudolf, Růžička Zdeněk, Růžičková Alžběta, Růžičková Božena Jeřina, Růžička Alois, Růžičková Hermína, Růžička Antonín, Růžička Antonín, Růžička Karel, Růžičková Růžena, Šubrtová Anna, Winter Vincenc, Hospodářská Antonie, Hospodářská Johana, Hospodářská Marie Anna, Hospodářská Zdeňka, Hospodářský Josef, Šafus Josef, Janeček Josef, Růžička Josef, Růžička Josef, Růžičková Anna, Růžičková Růžena, Vrbová Božena, Serynek Šimon, Serynková Štěpánka, Hauer Jan, Hauer Stanislav, Winter Josef, Winterová Anna, Kloc Bohuslav, Kloc Jan Alois, Klocová Rozálie, Růžičková Božena, Růžičková Emílie, Růžička František, Růžičková Anna, Šubrt Josef, Růžičková Johana, Růžičková Magdaléna, Růžička František, Růžička Václav, Šubrtová Vincencie, Růžička František, Růžičková Božena, Růžičková Zdeňka, Růžička Jiří, Růžička Václav, Růžičková Marie, Jirouš Vlastimil, Jiroušová Josefína, Jiroušová Ludmila, Růžička František, Růžička Karel, Růžičková Emílie, Růžičková Johana, Růžička Edvard, Černý Jan, Růžičková Anna, Janošovská Marie, Janošovský Václav, Růžičková Anna, Růžičková Josefína, Růžička František, Růžičková Anna, Růžička Ondřej, Růžičková Emílie Anna, Růžička Josef, Hospodářský Josef, Růžička Karel, Serynková Věra, Serynková Birgita, Vojta Bohumil, Růžička Maximilián, Růžičková Hedvika Aloisie, Růžičková Markéta, Růžička Lukáš, Vrbová Marcela, Procházka Josef, Procházka Vincenc, Čermák František, Čermák Karel, Šmíd Andělín, Krylová Johana, Růžičková Marie, Růžičková Barbora, Růžičková Božena, Růžičková Hedvika, Růžičková Růžena, Růžičková Ambroška, Winterová Marie, Růžička Spiridion, Janečková Albína, Janečková Silvestra, Winter Stanislav, Janečková Silvestra, Serynková Luciána, Růžičková Hilárie, Janečková Marcela, Serynka Edvard, Ryšlavý Jan, Růžička Emil, Janeček Hypolit, Růžička Antonín, Růžička Antonín, Růžička Rudolf, Růžičková Aloisie Helena, Růžičková Bohumila, Růžičková Emílie, Růžičková Františka, Růžičková Vlasta Josefa. 337 obětí, nikoli pseudoobětí, 337 důvodů pro odvolání pana místopředsedy sněmovny. Děkuji.